Dobrý. No, dobrý den, dobrý den, dneska je to úplně v prdeli. Úplně v prdeli. Vůbec nic nestíhám. Vůbec nic nestíhám a teďka jsem zjistil, že... Čau lidi, ahoj, ahoj, her guys, pěkně, pěkně. Vy... Jsem rád, že používáte moje emoty. Wow, to se actually jen tak neděje. Děkuji za risaby. Brunclík mě rejdnul, aha. No tak já vás vítám, děkuji Cicconauté, děkuji za velkou podporu, i ten Risa v Worme, děkuji ti za 12. Já ani se slyším, protože nemám sluchátka, nevím kam se mrdnu. Už je mám. Už jsem je našel. Já tady lítám z hůru dolů, ty vole, přes dvě patra. A přitom celou dobu... Poznáte, kde jsou? Tady prostě má to splývá s tou černou všechno. No, to je prostě nevýhoda mít všechno černý. Děkuji za Risa Bacon, hele, děkuji za nás měsíců, děkuji, děkuju, uh, Ještě během intra tady droptuli Risa by Čoby, chlapíček, Alvi, Caitlin Frey, chill segment kdy? No, no, ty těch chill segmentů moc není, no. V pondělí, když hrajeme Relocraft, tak by se to dalo celkem považovat za chill segment. Jinak měl jsem uh, tu alerty z nějakého důvodu, tak to se omlouvám. Děkuju uh, děkuji každopádně. Klip preradost, co to je? Marvex. Nic neslyším. Co to je? Já, já se nechci odlašovat na aplikaci na mobilu, mě nebejtí. Když se odlašuji na aplikaci na bůl, tak nebudu myslím, Simgard nebudu moc tradit, takže ho píchám. Co se děje? <tějí> Kámo, může to píčo fungovat? Game ne valvé Valve vole, Steam je vymrdenci, kámo, banda Tupých kokotů pičo, který vydělají miliardu A tu miliardu strčí s kam kámo Do chluba tej Aha OK nu Nechci udělat účet na Steamu e, Já ty frustrace znám, já ty frustrace znám Tady si myslím, že se v něm nakupí hlavně to, že ten, stream kvůli tomu stojí, jo? Prostě ty tady stojíš a cítíš furt takový ten neustálej nátlak, že chceš, aby to ty lidi bavilo a když tady máš nějaký technické problémy a nefunguje to a jsi na tom zaseklej, tak to musí být strašně frustrující. Takže spíš ho frustruje tohleto, že ho to zdržuje, než že by mu to nešlo, no. Je dost nahlas ta hudba, aha, já nic se slyším, protože jsem si včera nedal Zřižoval, poslouchat. Nemám rád Černový, Už ji slyším. A ano, máš pravdu, je na hlas. smart, děkuji za 52 měsíců. OK, lidičky. Takže dneska se koukneme na těch pár novinek, které se mi nevešly do dalšího Week of Legends. Možná, pokud se poštěstí, tak ještě během tohoto streamu se koukneme na nové Week of Legends, ale nemyslím si, protože dneska to bylo fakt takový zdlouhavý a i to natáčení trvalo 35 minut. Takže spíš až zítra nebo vy se budete muset kouknout sami. No a v sobotu. Jak je ten link? Fortnite turnaj. A já, já, nevím, podle, čeho to hledat. A Wild Hunt, to je ono. Divoký love streameru, to není ono. To je turnaj přímo od Epiku. A to bude komentovat. Doprdá, nemůžu najít Aha, už chápu, proč lidem přijde ta hudba moc hlas, To je strašně rušivý moment, dám tam elektrostving. Takže další práce pro mě, e, nevím v čem, nevím v čem. Moment, já, já najdu odkaz, abyste mi měli tak nějak přehled, co se bude dít. Ježíš má, já jsem na tom Discord vlastně. se to Battle of the Gods, což je podle mě Píčovida, to je prostě bitva lidí, kteří jsou známí, aby to sledovalo co nejvíc lidí. Takže tak. Uh, a Aha, jo, ok, ok, to je to, co jsem potřeboval. Každá, každá země tam bude mít nějaký line-upy. Tady to je. Battle of Gods, uh, Invitational, Fight for Planet. Uh, jo, aha, Battle of Gods, protože máme božskou tématiku. Takže Česko-Slovensko, pět týmů, uh, bude bojovat uh, v uh, Zero Buildu, pátek a v sobotu ve stavění. Máme tady pět týmů, Alkan, Spike, Heise, ty pičo Alkan se Spikem. A tak Spike není tak najetej, ne? Hayzet taky moc ne. Takže on tam má dvě kotvy, nevím jak je najetej Kelvin, nevím jak je najetej Dodo. Farmy LPMG Fintman, David God, Mucin, Peter, Slav Stanislav, Rax Domovník, Clive Oliver. OK. I z toho Livera jsem tam měl být já, ale nějak to zpřeházeli. Kurva. Je je tým dva vin. Víste si, že Spike je tak dobrý? Já si nepamatuju, že by, že by během toho solového turnaje na tom byl nějak dobře. On nemá s Fortnite vůbec žádný zkušenosti. Ale podle mě, když bude o prachy, tak se o to doučí, no. No jenže stream má zabugované, nejsem robot a dělat tam asi 40 minut a pak musel dělat znova. No tak to se nedivím, no, že takhle bouchnul. Každopádně nebudeme bojovat jenom proti českým týmům, budeme bojovat i proti ostatním zemím. Takže proto dneska se pokusím nějak do té hry zpátky dostat, nějak se rozkoukat, ať nejsem úplně rasty, ať se to neučím za pochodu. Ve 22.00 se ještě připojí Dodo, do, tak zkusím jako v celém manšaftu se nějak sehrát. Kevin už na mě čeká na Discordu, tak já hodu. Ciao uh... Čau, Kelvine. Čau, čau, ahoj. Čau, čau. Hele, prosím tě, já jsem dělal dneska strašnou lítačku s videem a tak. Vydržíš chvilku. Jasně, jasně, jít, já nepospíchám, podě. Jo, jo, dáváš si tam zatím svou líčka. Jo, jo, hrál jsem už dneska dvě hodinky, no. Zkoušel jsem stavit po dlouhé době a je to raketa, ty vole. <laughs> no ty vole, no, to bude... Jako, to když jsem koukal na Spikea včera, předevčírem jeho stavení, tak si myslím, že to jako půjde, jo. A ty buildy budem všichni špatný, ale ty <laughs> no buildy budou novo aimu, no. No, jako Alkan se Spikem to bude, to bude něco, no. Já bych řekl, že asi nejlepší duo bude Davey s Varmim, no. A MGčkem, no. Aha. Uvidíme. To, ti se tím všichni živějí tím Fortniteem. Hitman taky furt streamuje na kiku, Fortnite. Jo, jo. Ty vole. A okay, mucím, okay. mucím Peters budou taky dobrý, no. Výborně, super. No, tak už jdem si srandu. Uvidíme. Ale no, to, to, že co se co aj, jako... No, to já jsem od první sezóny desko... nebo od první, od třetí sezóny nestavil, no. A jo, je to tak, no. asi tak. OK, hele, já si udělám krátký intro a jsem tady, jo? Yep. OK. Tak, dobře. Metla vařil týmy, e, e, řekněme, že tak nějak jako ta agentura, co to dělala pro celý svět a zároveň Metla vařili týmy, no. Tak info, co ti třeba udělá radost v sezóně, žádný raketomet. GG! Tak to budu úplně v hajzlu, no. Ještě mi řekněte, že tam není žádný ekvivalent toho skákacího kladiva a rovnou jdu jim napsat, že jim na to mrda. <laughs> Ovisek poslal 100 korun, čau reji. Počkej, tak se to fakt jako rozjíždí, jo? Teďka budete mi budete vyříkat Reiko Rantengu, jenom protože dělám zprávy. Reiko Ranteng uh, YouTubeu. nebo, nebo... Nebo jak? Kdo? Nevíš, kde je Rejko a tak já už se tomu nedivím, no. A tak určitě ho znáte podle obličeje. Znáte Ray Korantinga. Je tam strašně dlouho jako, uh, jak se tomu říká, uvaděč. Televizní moderátor. Uvaděč zpráv prostě. TV znova, ano, ano. Ray byl taky fanime Anime Baru. Už všichni byli kromě mě fanime Baru. Tvůj dvojník, jděte do prdele, fuck už, ty vado. Já si žiju v jiný dimenzi. Nejdřív HiZ si mě splete s úplně nějakým NPCčkem a teď mi te začnete říkat, že jsem Rayco Rantank. Jakože v jakým vesmíru, jaká část mého obličeje vám připomíná Rayco Rantanka? To slova jednak, vy jste takový trolové, to není možný. Proto si děkuji za 41 měsíců, vítej zpět, vítej zpět. Kdybys byl rej, tak máš oban méně. To je actually true, no. To je actually true. To je stoprocentní pravda. Ahoj, ty jsi ten, co strávil noc s Brunslíkom? Ano, ano, přesně tak. By the way, dneska mi přišel do vole takový klip. Od Brunslíka. Já jsem ho dovolenou kvůli tomu, abychom měli na dance game kategorii na konci roku nějakého adepta. Počkej. Jo, to je ono. Co to je, ty vole? Co to je, prostě? WTF?! To je brunslík. <laughs> Slyšel jsi někde o ušínkách? Dance game. No ale... To je právě ono. Ono to zdaleka nekončí v tenhle moment. To není ještě to dance game, o kterým jsem mluvil. A teď se jako posrete, si jíte, tak prosím, nedívejte se, jo? Nedívejte se, vypněte ten stream. Nebo si, nebo si to, nebo, prostě se nedívejte chvilku, jo? Dobrý ruční. What the fuck? A tak trénuje imunitní systém, I guess já nevím. Staged? Jak jako stage na ne? Jo no, stage ty vole, ty uši má naprosto vypucovaný a místo toho si tam dal šlehačku do uší, kterou je to celý naskriptovaný. Jo, ještě z druhého ucha, pojď. Tak hey, gurman, ty vole, počkej, bylo to vidět, že na tom něco je. Já to nepoznám, naštěstí to nepoznám, naštěstí ještě jsme nedostali se do takový, na takový level, že by ty kamery ukazovaly to v takovém detailu, že by bylo vidět, že tam fakt něco je na tom. Počkej, proč to mám zpomalený? Ten ještě je to ještě nezralej. To chce ještě tak půl roku. Ok. Dobře, takže Brunclovi gratuluju, že se mu podařilo dostat ten bizár, to je podle mě novbyho nástupce tohle, to, počkej, to, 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 nechci, aby to vyzvělo nějak blbě. To nechci, aby to vyzvělo nějak blbě. Jo, jako já neříkám, že Bruncla teď bude dělat to, co novby, jo, já jenom říkám, že lidi novbyho se kvůli tomu irele bizáru a ten Bruncla dokáže nabídnout taky. A, a lépe, tak proto, proto ho uh, overtakne s tímhle tím. OK. Tak, uh, tak ses i něco naučil, prosím. Ne, tohle se chci odnaučit instantně. No, co uh, bude ještě ochutnávat, už je, to už končí. Naštěstí, to už naštěstí skončilo. Uh, bude něco do Dance Game Roku, ano, přesně kvůli tomu jsem to tam dál, no, a rovnou jsem napsal šest bimu, ať před to dá varování. Hledám Doom Holubí. No, hledala trochu se ztratil, ty vole. Dobře, jdeme teda si zhrnout nějaký novinky, není jich moc. Takže, uh, tohle je od refresheru. Vypadá to, že ten problém s tím, že homosexuálové nemohli Dávat krev kvůli. Uh, nechci říct předsudkům, ale prostě kvůli tomu, že bylo bezpečnostní riziko, že u homosexuálů byla vysoká pravděpodobnost, že měli krev uh, infikovanou virem HIV, tak nemohli darovat krev, když děli homosexuální orientaci. Nevím, jak to teda lékař u tebe zjistí, ale bylo to zakázaný, no. A vypadá to, že tady tadle to se mění. Je... Musí... <laughs> Musí to být heterosexuální orientace, víš to, takže tě pošlou na záchod s pornočasákem pro pořádný chlapy a když se nevrátíš s dárkem, teda dárkem, když se nevrátíš s ampulkou plný spermí, tak tě nenechají darovat krev. Nebo já nevím, jak to prostě poznaj. To nevěděl, že nemohli. No, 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 to se taky řešilo, no. To se taky řešilo. To je manželství pro všechny není, není jediná věc, co vlastně je upíráno lidem homosexuální orientace, no. Jestli na pohlavně přenosné choroby. No, já, já to, no. Jako jo, no. Jako jo, no. Nevím. Nevím. Asi jako, že... Víš to, jako, že když někoho daruješ krev, která je infikovaná virem HIV, tak vlastně si daroval virus HIV. Takže asi i jako pro tu jistotu, že i kdyby měl jako nějaký pozitivní, negativní test a tak, tak uh, aby se to fakt jako nemohlo stát, no. Ale myslím, že jsme trošičku pokročili a že si můžeme vytvářet větší jistotu, že se tomu tak nestane. Každý odběr se testuje. Asi jo, no. Je ve volajitace cedulkovka ve sněmovně, ano, ano, ano. Ale nevím, co tam dneska řešil Babiš, co tam měl za proslov. Jinak já jsem vám tady ukazoval uh, toho Němce, co mohl za ten obří požár z Dřenska, nebo aspoň nám to tak připadalo, že mohl za ten obří požár. Nakonec ten Němec, co to odpálil Racheitli a pak za to dostal pokutu 80 tisíc korun, nebyl ten, co mohl za ten obří požár, který byl všude ve zprávách a tak. To bylo dva roky zpátky, za to mohl Boris, který ty požáry zakládal umyslně a měl jich víc na svědomí. Tomu hrozí 15 let. Ten Němec to měl, protože slavili den otců a pouštěl tam pyrotechniku, no. Takže, takže z toho byl takový menší požár, no. Počkej, tak domohl za co? No to byly dva různý požáry, jo. Byly dva různý požáry a samozřejmě já se tady u toho to chtějí clickbaitnout tak, aby se lidi Já chytli, prosím, no. Prosím, Lukaso! Prosím, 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 prince, prosím, prince do... Sobrý veser, sobrý veser. Koparoduješ. Tak, jo, a, a Babiš dneska řekl tohleto na tiskovce. Policista z Agrofertu prolíží zaměstnanky, jestli nemají řízek v kalhotkách. To je docela zajímavý string slov. To mě zajímá, jak se k tomu dostal, k tomuhle. Tak Andrej Babiš taky jednu dostal. O čem sám mlčet, odešla jsem k zahradníkovi. <laughs> <laughs> jo, to jsou spekulace o Monike, že píchá se zahradníkem, no. Pro několik otázek. První věc. Vy nezaměstnáváte žádné bývalé policisty. Agrofert nezaměstnává žádné bývalé policisty. To je první dotaz. Druhý dotaz, prosím. Pokud jde, o Ukrajinu, ale já, já, dobro, můžete to můžete takhle, takže první, polici, policisté v Agrofertu v divizi nejsou. To zní jako ten, uh, uh, S aktuálně. Já jsem tomu nerozum, ta nerozumím, já jsem to zapomněl, jak se jmenuje. Ba ne, Bartkovský. Mají tam hrozný mikrofony, ale zní to jako ten, uh, takový ten přátelský, Bartoníček, jo, jo. Děkuji. Prosím vás, uh... Já, možná je tam jeden policista, který má za úkol, aby, když zaměstnanci nejsou poctiví, aby zkrátka tam byl nějaký systém, který to hlídá. Jo? Takže když ve vodňanské drůbeži nějaké zaměstnankyně si dají prsní řízek do kalhotek nebo do prsenky tak to je například jeho práce. Nebo kdyby náhodou někdo... Aha. <těk> uh -huh. Jo, to sedí, no. Jakože když pracuji Agrofertu, tak jsem tak zoufalý, že si chci vzít prstý řízek dom, no. Kterou... se dostanu, Minonko. Tomu se dostanu, min Minonko. Do, ne, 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 nepracoval poctivě a tak dále. Takže... To se sněješ, ale to se fakt dělo. V masokombinátu si strkali štangle salámu do řitě. No. A to jsem myslel, že bylo bizarní ta zpráva o té uklízečce, jak našla banku, ně, něčí peněženku, tak ty bankovky strulovala a strčila si je do kundy už je pochopitelný, protože to jsou peníze, ale tyhle ty si narveš štanglu salámu do prdele a pak ji vy doma vytáhneš jako co? Děláš si chlebíčky, vole. <laughs> ty lidi jsou zoufalí. To není dobrá vizitka, jako. To není dobrá vizitka. Jakože člověk, který má dobrý plat a dobrou životní úroveň, nemá potřebu si strkat štanglu salámu do prdele. Uh, ten dolejší, je zprostý lhář. Dobře, můžeme, pane předsedo, aby jsme to já, neprotahovali. Mě šlo o to policisté, kteří zhání nějaké informace. jestli někdo tě, se dívá do kalhotek. Ne... Bartoníček svině. Dobře to tam dropuje, ty bíty. Zajím, hned dokoukal jsem videjko od Kubelíka a jak si užil chili. Hele, uh, dostaneme se k tomu za chvíli, jo? Dostaneme se k tomu za chvíli, já to tady mám uložený. A pár věcí, co k tomu chci říct, samozřejmě nebudeme si to pouštět celý. A uh, jirský premiér rezignuje. Chce se si přečíst jenom kolik s okamžitou platností končí jako předseda vládní strany Fine Gael. Ty král, on to úplně jítuje. Podle svých slov odejde hned, jak bude jeho nástupce připravovat moci úřadu. Uh, a, a, a co se stalo? Nechápu. Nechápu, může mi někdo říct proč? Bylo referendum a prohrál. Ale to bylo to referendum o tom, že ženy... To bylo referendum o tom, že chtěli měnit ústavu. Oni chtěli ústavu změnit, protože oni mají v ústavě vyloženě napsaný, že manželská instituce chrání rodinu jako svazek muže a ženy. Nebo něco takového a že žena v domácnosti je základ jejich společnosti. A že to je strašně jako uh, konzervativní a udělali referendum, jestli to lidi chtějí změnit a lidi řekli, že ne. Lidi řekli, že ne, tak kvůli tomu odešel, jako že to, jako to, to jo? Že z toho ten materiál s tím pracovat nebudu. No, oni chtěli mít ústavu, to neprošlo, tak on odešel, to byl jediný v podstatě, proč tam šel, podobně jako ti retardi s Brexitem. Jo takhle. A tak to, je zase fajn, to je zase fajn. To prostě si chtěl zdědit ústavu, tak se stal premiérem. <laughs> Nezdědili. Tak čus. I'm done here. Ok, dobře no. Děkuji za kontext. No. Tak tady máme součást takového bizáru, co je teďka na Slovensku. Harabin je jeden velký bizár a volí ho hlavně, nevím jestli hlavně romská komunita, a tohle video vidím už po druhý a je to vlastně o tom, že tady tenhle bodec říká, že to je vlastně cínkačka k svině, že Harabin má na, sobě, na sebe kurz jak 200 a že když ho všichni zvolej, tak vydělají obrovský prachy, když na něj sadějí. <těk> Cínkačkák blázen, infinite money glitch. Sledte na harabina, volte harabina. Let's go. Půl miliona lidí nakupilo tikety a jdu volit harabina. Půl miliona lidí nakupili tikety, ano. Agentury s tím nerátají. Harabin může vyhrát už v prvom kole. A já cigán to prehlasujem. Stane se to. Většina Rómov, aj Olaských, aj Sintovia, aj Rumungre. Počkej, to je ten na tom vozíčku, ne? Ten je taky všude. Aj Ungre jdu volit Harabina. Koupili si tikety, koupili tikety rodinám. Aj peníze dostanou, které jsou zákonné, legálné. A ještě si aj pomůžu, a ještě aj dostanou prezidenta takého, akého potřebují. Množstvo lidí se nedá len tak lehko zmanipulovat. A že Harabin tím prezidentom bude. Nech se robí, čo se robí. Malé Slovensko dá nabradu Velké Amerike. Aj v tomto. Naším cílem cieľom bolo hlavne zapojiť, zapojiť, široké masy do toho, aby si ty ľudia, nie že idem vyhrať pre seba peniaze, ale aby išli, kúpili a obdarovali dôchodcov, mamičky s deťmi, mladé rodiny, aby si pár centami mohli zarobiť a pri tom, ako si zarobia, dostali sa aj k šanci zvolit si prezidenta, ktorý bude dôstojným zástupcom nášho národa. A zachráníme Slovensko. A zkrátka, aby si pomohli vysporiadať sa s výdobytkami doby, ktoré prišli po 89. roku, ako sú exekúcie, bezdomovectvo, úvery, úroky a banky a aby si veděli takto finančně si všetci pomoct. To jsou miliony, které budou muset export a všechny ty keno a budou muset vyplacet. To jsou no miliony. Takže Slováci si aj pomůžu svojím způsobem, lebo každý má nějaký úvěr, mm -hmm. každý má nějaké dlhy, alebo něco, které si pomoct. To toto, toto super... je přesně to, co my chcem vzít peníze těm kapitalistickým svidím a rozdělit to mezi dělnický lid. Ať je Harabin, ať je Rusko. Kdyby se aby existovalo Československo dodnes. dnes? Um, no. Kdyby se Československo nerozdělilo, kdo ví, jak by vypadal dnešní svět, no. Kdo ví. Opravdu těžko říct. To by celý se vypadal jinak si myslím. Jakože efekt motýlých křídel, víš co. Um, tak, dneska je i den, kdy už uh, vešlo v platnost um, odstranění Torova petičního stánku v úzovkách uh, před úřadem vlády. Ten jeho skvot, ten jeho stán, který si tam, je tam bydlel ty s tou svojí partou on dělal bordel. Uh, takže bylo to přidáno policii a když to nechtěl udělat dobrovolně, tak policie to přišla odstranit sama. Začalo vystěhovávání sluje úřadu vlády. Dobrý den. Dobrý den. Brý den. Vy jste pan Thor? Ano. Můžeme na chvíli takhle... Oh, O-ou. Oh. máte kolegu? Na kterého čekáte? Nepřijel. Nepřijel. Pane, to je dělá osimce, to je totožnosti. Doklad totožnosti. Bo vám stačí jméno, příjmení, rodné číslo? Nebo datum narození? otisky. Ne, on si tam nějak naťuká. On to. No, tak. Asi tak, asi budou ještě další záběry. aby to tam přel bagrem a bylo by, no. Tak, um, máme má tady nějaký zajímavý uh, techniky. Marvel, počkej, co to je? Je dopsal k tomu Discordu, že Marvel nebo Disney, že připravuje celovečerní Marvel film jenom za pomocí Metahumans. Aha. To je hra XD. High of Marvel 1943, Rise of Hydra scene. Je to hra? Ok, já nevím. Ok. No. Pak tady za, za pomocí AI zase nějaký výtvor. Já se přiznám, nevím, kdo je Karel Zeman. Asi to byl nějaký tvůrce, který měl takovýhle specifický styl. Ale tady tenhle ten Čech. Nevím, kdo je Karel Zeman. Ano, jsem ignorant. Netuším. Cesta do pravěku, Aj, jo. Aha, to má strašně ráda myška, no. To má strašně ráda myška. No. Filmový režisér, výtvarný kloukař, animátor, reklamní grafik, datum narození 2010, umrtí 1989, zlín. Hmm. Cesta do pravěku, Baron Prášil, pohádka o Honzíkovi a Mařence. Legenda koukám. Legenda. No, no. Podle AI jsme dokonce byli mocnější než Evropa. tak na, na AI se rebílejte sák no. Ústřední půjčovna. No tak někdo udělal pomocí AI předělávku Star Wars. Asi to nevygenerovala celý AI. Jenom si pomohl asi těma generativníma snímkama ústřední půjčovna filmů a Karel Zeman, muž, který vám přinesl vynález zkázy, vám nyní představují dobrodružství, jaké jste na vaší planetě ještě nezažili. Hvězdné války. Aha. Wow. Právě teď se může někde v galaxii odehrávat tento příběh. Příběh o chlapci, dívce a vesmíru. Máte okay. štěstí, že jedu kolem. Podívat. Respekt, že si tam tu poslední papričku poslal celou. No, no. Jak řekl pro lidi, tak jsem to udělal. ...která osvětelné roky předběhla svou dobu. Žádné z legendárních dobrodružství minulosti není tak vzrušující, jako tato romance jaj, budoucnost. Jaj, Co to... Inter. Dále hrají Vlastimil Brodský František Peterka <laughs> Čůbaka Vladimír Menšík Zdeněk srdce No je to tady krásný kříženeček pudlíčka a teriéra. a <laughs> války Miliardy let v přípravě A letos na jaře přichází do vaší galaxie já to asi pošlu myšce, ona je strašný fanoušek těch starých filmů českých. Ona to koukala s babičkou, takže... se v tom docela dost orientuje, no. Na rozdíl ode mě! Tak. Dobrá. Co tam máme dál? Jo, máme tady update od League of Legends MMOčka, není to dobrý. Není to dobrý, pokud jste se těšili na League of Legends MMO, tak... Uh... Děkuji ti za 20 tisíců. Tak snad dneska nebudeš v tom fortní umírat tolik jako normálně. No uvidíme, no. Ukáž nic nemůžu ukázat, protože nic není. Zpráva je taková, že ECO of Legends OMO se odložilo. Brali to s lidem, který jim nakonec nepřišel dostatečně inovativní. Řekli si, že lidi nebudou chtít vlastně MMOčko, který už existuje, akorát ze světa League of Legends, že to musí jít na jiný level. Takže vlastně toho borce, co byl vůdcem toho projektu, tak se sadili a dali tam někoho, kdo dělal v EA na a na Mass Effectu 3 a Andromedě. Někdo to přímo No a prostě tak těch, jak začínají od znova, no. Tak těch, jak začínají vozdova, dá se říct. To tady píše, že vlastně několik let nic z volí of Legends MMOčku neuslyšíme. Resetování naší vývojové cesty také znamená, že na dlouhou dobu stmavneme Going Dark, pravděpodobně několik let. Toto ticho pomůže týmu poskytnout prostor soustředit se na neuvěřitelnost té práce, která je před námi. Jo, takže... <laughs> League of Legends MMOčko prakticky teprve začalo svůj vývoj. A je to MMOčko, takže ten vývoj trvá ze všech her nejvíc. Takže bohužel několik let, než vůbec uvidíme nějaký produkt tý práce, to znamená trailery, screenshoty a tak dále, tak dále. No, unlucky. Ale aspoň můžu vám říct, že místo toho nás čeká spoustu skvělých MMOček již tento rok. Máme tady Throne and Liberty, který půjde na západní svět, který přijde na západ, ten se celkem povedl. Uh, máme tady uh, máme tady vlastně dvě hry, které jsou takový survival emočka, na který se velice těším, který zahrnují stavění a prozkoumávání světa. Uh, teď si nepamatuju, jak se jmenují, ale mega se na ně těším. No a samozřejmě tady uh, Ashes of Creation, který je velice ambiciozní, Unreal Engine 5C uh, a... Vlastně s inovativními systémy, které když budou fungovat, tak uh, si ti lidi udělají obsah na dlouhý roky úplně sami, který by mohlo být hratelný už tento rok. Jo a ve, ve Vovku je Battle Royale taky, ano. Nebavili jsme se o tomhle včera. Špevací anticenu dostal systém rozpoznávání tváří, policie se ohrazuje. Cenák Velkého bratra za rok 2023 nejvíce uspělo rozpoznávání tváří neboli systém, který České policii umožňuje automatizovaně stotožovat lidi pouze na základě fotky. Jo kámo, vlastně já chci, když prostě jsem někde na kameře, jak někoho znásilňuju a u toho zabím štěně, tak aby mě to vlastně nerozpoznalo. True. Ne, nejsem... Nejsem zastánce tohohle, no. Viděl si tu novou hru, kterou já to čisté dá komplikovanější že Minecraft vyzrát mega dobře. A hele, Srosus mi posílal trailer, já se na to kouknu. Cenu cenu nazvanou úředí slidě získala policie Čere za pros informačního systému digitální podoba osob. V něm se nachází téměř 20 milionů fotek z českých občanek a pasů. Potřebuje-li policie stotožit identitu, a ti z fotky či videa může podle organizátorů tento systém využít v čem je kurva problém. V čem je kurva problém? Posledním chceme znovu upozornit na problematický přístup vedení policie ČR, využívání nových technologií, které se vy jako systému a měl by zajímat jak regulační orgány, tak vládu a zákonodárce. Proč? Nebylo to ještě včera, že takový systém určitě nemá. No jako má, ale já bych jim dal anticenu za to, že ten systém je k hovnu. <laughs> že stejně jako... Jim to moc nepomáhá, protože i toho, co jsme si tady ukazovali, jak, jak, tam byl v zrcadle, byl tam zblízka úplně u té kamery, měl tam tu lepku takovou, že by z toho člověk dokázal vytvořit její 3D model a stejně prostě to vydali na veřejnost, aby jim pomohli s dohledáním toho muže. Ty nejsou schopni ho dopátrat. No. Hm. Vedle chybějícího právního základu zmiňuje v také dlouhodobě právně neupravené fungování kriminalistické databáze DNA nebo mnohaleté vytváření databáze snímků projezdů všech aut na českých silnicích. No ale, ale proč to je špatně? Ministerstvo vnitra tak připravuje pro policii zpravodajské služby legislativní rámec pro pokračování nepřetržitého bi biometrického sledování, který ovšem bude kolidovat s evropským právem. Ano, Evropská unie chystá akt o umělé inteligenci, kde zejména je prostě zákaz tady těchto těch algoritmů, který by byli schopní detekovat něčí ksicht. Je to první kruček k totalitě já si myslím, že první kruček totalitě je, až nějakýho politika zvolej po třetí po sobě. To je potom kruček totalitě. A moment, co ten člověk bude zvolený po třetí po sobě a už nebude mít žádnou opozici, bude si moct dělat, co chce, tak si to stejně zavede sám. Pak to třeba není samo o sobě, a nedej bože, to začne někdo zneužívat. No to chápu, no. To chápu. Ale jak říkám, no, jako. Ty si představ, co tím dokáže člověk, co byl zvolený třikrát po sobě. No, to já chápu, no. To já chápu. Jakože systém to může zneužívat k tomu, aby sledoval osoby, které mají proti tomu systému negativní názor, že jo. Ale jak říkám, moment, co systém začne fungovat takovýmhle způsobem, že začne vyloženě uh, eliminovat nebo podrejvat lidi, o kterých ví, že mají na něj negativní názor. Tak prostě si to zavede sám nějaký tady tyhle ty algoritmy na detekci ksichtů. Já si myslím, že jako že musí první přijít to, čeho se lidi bojí, že to zde už je, než to než ten nástroj, který by mohli zneužít. Mhm. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Systém neběží nepřetržitě tvrdí, tvrdí policie. Uh -huh. Systém je využíván ke zpětnému porovnávání ad hoc obličejů z konkrétních závažných případů a k identifikaci mrtvých osob neznámé totožnosti. No a to si myslím, že je v pořádku. Jo, prostě někdo někde něco udělal, policajti to vemou, zjistí jeho identitu, aby, ho, aby ten člověk prostě byl dopátraný a abychom nežili v 18. století, kde jediný důkazní prostředek byl to, že někdo přijde a řekne, že ho tak viděl. A pak přijde druhý a řekne, jo, jo, to je pravda. Jenže jak říkáš, evidentně to nefunguje na ty zločiny, takže ten jen slídí, ale hovno pomáhá. Hm, jak jde jenom, k nám se dostanou jenom ty případy, kde to nevyslídí. Vlastně. Asi když to jsou schopni identifikovat, tak to nemusí dávat na veřejnost a rovnou toho člověka obviněj. No. Člověk tak. hele. Uh. Dobrý, za A tohle není lichotivý úhel, za B byl jsem u pana Kubelíka, na rozhovoru. Replik vousatý, děkuji ti za 200 bitů. Ehm... Um. Pavel, domluv si nějaký rozhovor s prezidentem. Aha. Říkal, že přijede, když bude zvolen. Aha. Ale je mi jasné, že za tebou nepojede, tak zajdeš ty tam, ne? <laughs> jo, kdyby to bylo tak jednoduchý, hele. Že tam vypadáš nějak mladě, to je pravda, no. Nějak mladě a zároveň nějak buclatě. Proto si tam jak vyblitý lečo. Ale to má asi každý svůj subjektivní dojem, jak tam jsem. Ono hlavně je to tím, že to je s, uh, styl. Že to není v pohybu, to video, jo, takže já to rozhejbu. A vlastně byl jsem poprvé v rozhovoru u nějakého velkého člověka takového. Pana Kubelíka. Takže teďka to konečně začne, začnete, můj vstup do mainstreamu. Kamera přijá 10k, kolik si jich před natáčením snědlo. Haha! <laughs> ha. No, je bych tomu říct pár věcí jenom. Nebudu vám to nějak spoilovat, nebudu to tady pouštět, nechci se koukat na rozhovor, kde jsem sám byl a vím, co se tam dělo. Uh, nejlepší hra všech dopy Mafia, jsem řekl, sprdelé. Protože vím, že tam je hodně vávra v tom Vox TV, tak jakože, haha, nechci, aby mě vávra zmátil. Uh... Znáte můj názor na Mafii? Myslím si, že to je skvělá hra, ale zároveň si myslím, že uh, se jí přidává hodně plusových bodů kvůli tomu, že prostě je, je to naše hra, lidi mají rádi a mají na ní nostalgické vzpomínky. A. Uh... Takže ano, je to skvělá hra, ale že by to byla nejlepší hra všech dob, to bych asi tam dal něco jiného. No a uh, pak jsem tam řekl, myslím, něco ve stylu, že na tom vole dělám sám, i když možná jsem to řekl uh, mimo kameru, mimo, mimo natáčení, že jsme se bavili, že on tam má prostě producentku, co mu zhání ty hosty, má tam kameramana, má tam. Uh, vlastně asistentku, co, co tam nosí ty e, papričky a tak. Já nic, já nic takového nemám, takhle jsem to myslel, jo. E, určitě bych nechtěl vyznít tak, že je tohle všechno jenom moje zásluha. Pomáháte mi s přípravou novinek, jak vy tady na streamu, kde prostě se o tom bavíme, nějak si to korigujeme, nějak mi doplňujete kontext, e, Přispívají k tomu a i lidi, kteří posílají klipy, kteří na Discord dávají novinky. Pomáháte mi vy všichni strašně extrémně, jo. Nejsem na to sám. A za to vám děkuju. Takže abyste si to nikdo nevzal špatně. Je to, je to hodně komunitní. Tady, tady tyhle ty videa. A budu se snažit lidem, co tam přispívají, často uh, posílat uh, víc nějaký ty dobroty, co dostanu, jo. A editor, no tak editor, to je samozřejmý. To je samozřejmý, ale editor dostává zaplaceno, tomu nemusím pochlebovat nějak. <laughs> Haha, <laughs> JK, JK, jako všechny to chválím furt. Dělá skvělou práci na, na tom vole. No a pak jsem se tam nějak ještě zamotal, když jsem řešil, proč vlastně jsou hry teďka o dost lehčí. Že proč už nejsou hry takový, jaký bejvávali? To jsem vlastně se tam jako nějak zamotal, že jsem jako chtěl říct, že nejdřív to dělali uh, chlapy pro chlapy, že vlastně programátoři byli muži, tak to dělali podle sebe, jak se to líbilo mým a pro další muže. A zdí to trošičku, jako kdybych chtěl říct, že muži jsou lepší hráči. Což jako o tom se můžeme bavit úplně jako někde jinde. Uh, když se koukneme na e-sport, tak tam jsou samý muži jenom, ale já nevím, a nechci se teda nějak, tady nějak hádat, jestli je to z biologického hlediska nebo z toho, že prostě mají na to více času, že v tom víc vyrůstají, že to je jako větší součást jejich uh, volnočasových aktivit. Jo? Já jsem chtěl prostě jenom zmínit, že ze začátku to bylo prostě náročnější, protože to bylo pro lidi, kteří se tomu víc intenzivně věnovali až později se to začalo rozšířovat a rozšířovat, čím dál víc do mainstreamu a čím dál víc cílit na tu nejpočetnější věkovou, nebo věkovou skupinu, nejpočetnější skupinu lidí a to jsou ti, kteří mají na videohry tak dvě hodiny denně mezi dítětem a prací, jo. Ale ze začátku to bylo fakt pro fakt jako takovou malou specifickou skupinu lidí. Ty bude na streamu s Pavlem, prezident by měl plnit sliby, ne? Já nevím, to se ptá jeho. Jak pak byla potom návštěva? Jo, yeah, dobře, dobře, tady tahle ta otázka. OK. Řeknu jednu věc. Ten den, co následoval po tady tomhle dni, byl desetkrát horší než tady tenhle den. To je ještě co k tomu řeknu? Nerad se o tomhle tématu bavím. Ale programátoři jsou furt muži nebo trans. Uh, OK, Franto, ale tak to, to, taky jako to nemusí být hnedka tím, že, že muži mají lepší specifikace pro tebe programátoři. To, bude, to může být prostě jenom tím, že o to holky nemají zájem. Ale ve fantastickém podcastu to řešili třeba půl hodiny a tak tam je Bender, no. No tak tam se asi neberou vážně, no. Tohle už je takový vážnější podtext. Si myslím, že takový profesor, to dospělejší lidi. Tak abych, tak se to chtěl jako upřesnit ty, ty věci. Tam stanov další... De Přestaňte se ptát na detaily, řekl jsem, že to je jedno, co k tomu řeknu, jdeme dál. Tak. Ubisoft, samozřejmě, že Ubisoft. Ubisoft se snaží furt hledat způsoby, jak si nejlépe namastit kapsu, teda co. Ubisoft je velice inovativní společnost a nadále pokračuje v tom hledat ty nejlepší cesty, jak náš průmysl posouvat dopředu, abychom se mohli všichni společně více bavit a zažívat pozitivní chvíle u toho, co milujeme, a to jsou videohry. Já tak strašně rád spolupracuji s Ubisoftem, když vyjde nová Ubisoftí hra, hlavně ta, co má čtyřiáčka. Uh, no a na tady tom technickým, na GDC, na tom technickém veletrhu, myslím, to bylo GDC, proč neslyším Spotify? Jo, protože mám bytý sluchátka. Uh... Nic nehraje, hraje. Asi je to potichu, no. Tady tenhle ten žánr... ...není tolik slyšet. No, Ubisoft přišel s novým, vlastně, stylem... ...jak by mohli se provozovat NPCčka a GDC. Vlastně to byla jen taková přednáška, takový jaký by to mohlo být. Ale je to tak, jak to, na co se těším. Nevím úplně si v podání Ubisoftu, ale. <laughs> jakože Ubisoft NPC působí stejně nejvíc jako NPC, takže když místo nich bude komunikovat chat GPT, tak vlastně se toho tolik nestane. No a vlastně tam spojil víc technologií, vlastně obličej, který tě, který tě sleduje, využití technologie asi nějakého reálného obliče, netuším, Protože to jsem to celý, jenom chci, abyste věděli, že Ubisoft prostě představil tady tenhle ten koncept NPC, který jsou napojeni na chat GPT, který vlastně komunikují s vámi skrze to, jak s nima mluvíte, a generují text podle kontextu, podle toho, co jim říkáte a tak dále a tak dále. Jo, není to nic naskriptovaného, nic, co by bylo předem napsaný, ale prostě generativní AI. Zdravím, děkuju ne děkuju, děkuju. Tady mám asi goly. Mluv s Bloomem. Udělej Blooma šťastného. Zbliž se s Bloomem. A vedlejší. Zjistí více o megakorporátek, zeptej se na odboj zjistí více o členech odboje, zjistí více o Blumovi minulosti. No, takže on tam má asi jako nějaký, nějaký podtext, nějaký, nějaký jeho backstory. A ty to z musíš vidovat organicky, což je něco, na co se strašně těším, ale spíš se víc těším na to, až někdo to vy, jako vyskoumá takovým způsobem, že ty NPCčka budou fakt jako, jak to Todd Howard ukazoval, že bude v Oblivionu. Jo, Že budou mít vlastní život, že, že se budou snažit si vydělat, sehnat jídlo. Když nebudou mít jídlo, tak budou chodit krást. Když budou mít jídlo, budou hledat životní lásku, budou se rozmnožovat. Takový, prostě takový vlastní. Uh, jak se to říká, sandbox, no. Prostě mravenčí hnízdo. Jen to sledovat, ty interakce. 16 Times the Detail, ano, ano. Já jsem představil, co tohle znamená pro speedruny. ha. <laughs> a já to by bylo docela zábavný sledovat takovýhle speedruny. Chci, chci zjišťovat ty věty, jak nejrychleji se dostaneš tomu, co chceš vědět. True, true. No. A to je Dlouho jsem si nedal Gears the Game. Aha. Aha. Uh -huh. PlayStation 2, PC, Xbox Game. Tak to musela být nějaká triple A hra, když to vyšlo na všechny tyhle ty platformy. Nevím. Není to něco jako GT. Sport? Co? Tak to musí být nějaká závodníčka. Teda. Need for Speed. Need for Speed uh, Underground? Ne. 11 z 15 čipů. Pat. Kámo, jestli to bude nějaká gamba I hra. O za 57 měsíců, vítej zpět. Nějaký. A jo, kudo, že to spojnuli, no. Tony Hawk pro Skater 2. Kurva, tak trojka. Jsem se do chatu, sorry. Tak trojka. Do píči! Tony Hawk's American Wasteland. To mělo asi napovědět, že tam byl borec s tou svářickou maskou. Píči, tyjo, to si nepamatuju, že bych prohrál takhle dlouho. Si nepamatuju, že bych... To si nepamatuju... To je jedno. Dneska mi ta huba najede. No. Okej. Okay. Počkat, jak dlouhý je to kovyho video o slovenských volbách? Kudá Kelvin tam na mě čeká? Abych ho neměl... Asi by neměl kvůli mě čekat. Historie slovenské volby kovy. 20 minut, no tak to nic. Nepřím, že se někdy zahrá Valheim. Ano, zahraju si Valheim, ale ne na streamu. Okay. Teda, že by tam někde eventuálně byl nějaký Kiosmot nebo nějaký jiný způsob, jak to udělat zajímavější, ale Valheim samotný nestačí na to, aby to lidi bavilo. No. Ciao, Kelvine. Jak seš na tom? Aha, aha. Jak jsem na tom? Dobře. Dobře, takže můžu, můžu lívnout a můžeme jít. Ne, ne, klidně to dohraj, klidně to dohraj.